Vítám vás v poměrně krátkém čase u dalšího unboxingu. Tentokrát je to hra God of War Ascension v Collector's Edition ve sběratelské edici. A jelikož víte, že God of War Ascension už vyšel minulý týden, ale sběratelské edice se teda do X-Zonu dostaly až v pátek, takže oni to posílali v ten pátek a je to kvůli toho, že Sony měla nějaké problémy s distribucí do České republiky s touhletou edicí a přiznám se, že vůbec nevím, kromě té postavičky vím, že tam bude postavička Kratose. Já vůbec nevím, nedíval jsem se na žádné unboxingy, takže jsem sám opravdu zvědavej, jaké to bude, jak to bude vypadat, co to všechno bude obsahovat ta edice, takže jdeme na to, lidi. Opět tady mám svůj skalpel, ten nesmí chybět nikde, prostě nikdy u žádného mého unboxingu a je to nějak zvláštně zabalené. Je to teda zvláštně zabalené, doufám, já si myslím, že to budu stříhat. Já jsem to vytáhl, je tam hromada papíru a tady ho máme. Kratoska. Takže vidím, že se to všechno dá složit dohromady. Takže se podíváme na krabici, teda jestli tadyhle je, co je tady z druhé strany. Podíváme se na to ze všech stran. Budu se snažit to ukázat ze všech stran co nejdetailněji. A tady vidím, nevím, co to je. Jo, přístup do dema The Last of Us. Hra další, na kterou se velice těším. Tím, že jste si koupili God of War Ascension. Vidím, že to tady není. Je to tady česky? Je to tady česky, hra ale asi češtinu obsahovat nebude. Pak je tady takhle krásný ten znak. Ono to je taky takové vystouplé, poměrně často se to vyskytuje u takovýchhle edic. A já to se to pokusím rozdělat, tak abych to nějak nepoškodil. Znamená zase skalpel, tady je to na boku. Stačí poříznout. Se dostávám do krabice, tam vlastně, moment, já to zkusím natočit trochu víc nahoru. Vy jste viděli celé to balení. Takže co tady máme první? Tohle je steelbook a je poměrně těžký na to, že je to steelbook. Když to porovnám třeba se steelbookem od Medal of Honor, tak tenhle je celkem těžký, asi bude nabušený různýma věcma. A já se nechci vůbec dotknout toho kovu s tím skalpelem, a podařilo se. Vlastně tohle se dá pryč. Můžeme se podívat ještě na to z druhé strany. Nevím, jestli to půjde všechno přečíst. To se ale se dá pryč a máte takhle krásně nádherný steelbook. Opravdu se to snažím natáčet na světlo, ať vidíte všechny ty odlesky, ale ono to, ten foťák to nedokáže všechno krásně zachytit. Takže opravdu už standardní DVD, neboli Blu-ray disk. A tadyhle je nějaký kód, manuál. Na rozdíl od sběratelské edice StarCraftu 2 je ten manuál normální. Velký, tady jsou kódy, já to nebudu dál rozdělávat. Já jenom čekám, kdy u nějaké edice třeba bude plakát, protože já mám celkem rád plakáty a potřebuji tady tu stěnu zalepit pořádně, ale zatím samé zklamání. Takže jo, tady vidím, že tady na vás číhá další nějaký kód. Ale ty kódy, pokud jste tady viděli ten kód, tak on už bude dávno použitý, ne, jakmile tohle to rozbalím, vypnu nahrávání a vrhnu se na to. Máme Kratoska, dál už v té krabici nic není. Vlastně takhle vypadá ta krabice, vevnitř je nějaký papírovej cosi. Takže jo, Kratos, jdeme na něho. Vypadl.
Vlastně tady jsou ještě ty jeho meče v tom. No, já nechci zničit. Je to jak vytahovat nějakou hračku. Hele, dívejte, on nemá ruce, on je retardovaný. Cože? Na tohle se to můžu dát taky pryč. Takže vidím, že se to tady, na tady ten kus plastového šutru takhle nasadí. Ono je to opravdu takovej ten tvrdý plast. A vidím, že to jde do toho celkem těžko. Velice těžko. Vržou ti boty, kámo. Nasadil. Tak. A tohle. Jo, takhle. Tak. Mám to skoro teda. Tadyhle se mu nějak nechce. Takže se mi to konečně podařilo složit. Nohy má tam, kde má mít. Takže já to zkusím nějak přiblížit a ukázat vám detaily, protože ten Kratos je skutečně detailní. Je to opravdu pěkný kus. Jo. Nebo spíš bych měl přibližovat tu kameru k tomu, že? Blíž. Ale vypadá to, že v pohodě. Že opravdu pěkný kus práce až na ten šutr, který vypadá celkem takovej, takový fakt je to plast, jde to i na omak a i na pohled vidíte, že je to plast, na rozdíl třeba od takového Assassin's Creed 3, který tam je to opravdu do detailu, ale celkově ten Kratos, vidíte, že tohle je taky plast, hodně, hodně dobrá práce, i na omak, takový fakt, takový ten pevný plastík. Ze zadu. Samozřejmě budou na mém Facebooku detailní fotky, takže si je můžete prohlédnout. Budu se je tam snažit dát co nejdříve. Jo, když se podívám na ten šutr. A než si ta kamera zazoomuje pořádně. Jo, tak jde vidět, že ono to je opravdu takové méně povedené. I když i to jde. Vlastně celá sběratelka stála v přepočtu 2500 s poštovným 2650. Což je celkem pálka. Ale pro sběratele určitě, teda jestli podle X-Zonu opravdu měli problém dostat těch pár kusů, prej, nevím kolik jich konkrétně bylo, do České republiky, Sony měla s tím nějaký problém. Tak si myslím, že to opravdu stojí za to. Opravdu to působí jako kůže na pohled, na omak už jde cítit jako ten plast, že to je. Ale krásná práce. Teda až na to padání ruk. Ale to se dá přilepit samozřejmě. Či jo, a nevím, co dál. Tamhle ta edice měla obsahovat, ale vypadá to, že už nic. Takže jako celkem chudý obsah. Třeba na artbook nebo takhle něco. Vlastně celé, na čem to stálo tady tahle edice, tak je tady tahle postavička. A to je vlastně ten steelbook. Takže myslím, že to by byla další edice a možná se sejdeme u dalšího unboxnutí hry BioShock Infinite sběratelské edice. Ještě nevím, jestli vůbec budu mít, jestli bude skladem, ale tímhle bych se s vámi chtěl rozloučit, díky, že jste se dívali a u dalšího unboxingu, dalšího rozbalování.